Míčo, kam letíš? A teď hodinka tělocviku. A raz, a dva. Tak jste tady, domovík. Já jsem Slávka. Toníku. Super maska. To je náš Toníček. On na sebe musí dávat velký pozor. Máš taky jedinečný dar a jsi uvázaný doma na špagátu. Pojď, něco vyzkoušíme. Ty jo, to je kouzelná baterka. Jen si svítí, nikdo to nevidí, jenom já. A ty? Tak sedej! No tak. Proč tu všude je taková tma? Náš dům je prostě starý a takový je jeho genius loci. Co může být zač ten génius? Sakra! Kdo mi počmáral ty dveře křídou? Pozor na mě. Domů. Schovat domů musí. Ne, ne! Toníku, vrať se! Proč nechodíš normálně mezi lidi? Mně se líbí, že svítíš. Jo, rodino, tak jsem mluvil se Zemánkem a jede letos s celou rodinou k moři. Hele, obrovský bazén s tobogánem, plavání, šnorchlování, potápění. Kalamáry, chobotnice, krevety. Zařídil jsem do pokoják. Já tě znám. Mě pošleš na jogu, děti budou na animačním programu a vy budete se Zemánkem u bazénu pít pivo. Tě to napadlo? Se bojím, že to tam bude samý užujsko. Já bych tady měla mít auto. Jaký auto? Tenhle, jo. Ale ne tenhle, tenhle. Brouček. Tohle to dojede k moři perfektně ještě dneska. Co náš hotel? All inclusive. Tohle bude náš hotel. All exclusive. Ty jsi vybral místo, kam pojedem a já zase, jak se tam dostanem. To je fér, ne? Je, ten je krásný. Takhle si ho pamatuju. Víš, co se říká? Fordem tam, vlakem zpátky. Hele, jestli ty pivka nepřivezeš, tak jsi pro mě mrtvý muž. Tak jedem. Tak jedem! Jedem! Proč nejedem? No to nejede. Co? Klid. No já se poseru. Tady je fakt vedro jak v prdeli mrtvý opice. Za dlouho tam budem? No ještě to chvilku potrvá. Dobrodošli, takový? Ty jsi z Prahy? Ne. A vy dva jste bráchové? Jedu jak Schumacher. S Monikou v kuchyni a Monika nikde. Výborně. Stop. Na nás. Jasná věc. Děkujeme, dáte si? Tak když jinak nedáte, děkuju. Starosto, Pražák má zase problém. Užij si model. Spojení se, tak díky, čau. Tak jsme tady. Tak to není možné! Jsme mistry světa! Amerika na nás čeká, kamaráde. No, v mém věku určitě. Ale má příjemnější hlas než ta včera, ne? Ty nejsou moje. Doktore, kde ty ženský pořád vedeš? Já jsem rozený klikař. Jednou ho z toho klepu. Ty jsi mě promáčkla téčko. To mám nějaký šikovný klepíš, vyklepne za míň. To vypadá, že vyklepnu já tebe a zadarmo. Už je to dost. A já vám k tomu přidám sklenici výborný domácí marmelády. Vy nejste normální, co? Slíbil jsi mi podpis. Kam to chceš? Teď uděláme krokodýl. Je tady doktor krokodýl. Je to tam nahoře nebo na
Došlo k závažnému poškození srdce. Budete potřebovat nové. Transplantaci provedu já. Ano, paní doktorko. Už se těším, až si do tebe říznu. Co to bylo za chlapa? Proč chlap? Jako, že mám ženský srdce, jo. Ty máš hlavně nový život. Byl jsi na vrcholu a teď si spadnul až na úplný dno. Jsi úplně švorc. A to je z psychologického hlediska fascinující životní zvrat. Co když nastydne? Dneska tu přespíte, ale zítra půjdete, jo? Ale já nic nemluvím. V tom případě to zkuste na úřadu práce. Nejvyšší dosažený titul mistr světa. Ty mě nejistíš! Máš skvělou dceru. Ale ty se od ní budeš držet pořádně daleko. Jinak tě vykastruju. Bez narkózy. To je moje ošetřující lékařka. Holčičko, co se stalo? Řekl mi, že jsem na něj moc mladá. Začaly mě zajímat dřív narozený ženský. Jde o to, abys taky ty zajímal je. Mami, co je mezi váma? Nic. Co vy se pořád tak usmíváte? Včera jsem se poprvé líbal s ženskou. Poprvé? Vážně? S ženskou nad 30. Já normálně cítím, jak ztrácím svý chlapství, jak ztrácím svý mužo. Mužo? Prostě jo, ty seš pořád kamec. Au. Naše tajná stanice pro monitoring mimozemské aktivity zaznamenala zcela abnormální hodnoty. Tady opravdu vidím úplný hovno. Byla jsem vyslána agentka, Ale tady nikdo není. Tady je Brno. která měla za úkol eliminovat a odhalit cizí entitu. Franta je fakt jak malej. Já jsem to fakt neviděl. Viděl jsi hovno, Blážej, prosím tě. Ale to je tím plastem. Co je? Někdo ukradl cisternu na distribuci pitné vody. Víš, že se tady krade. Tady se nekrade prostě. Já jsem neviděl lítající talíře, dokud jsem se neoženil. Naše vědecké přístroje ukazují, že si mimozemský parazit pohybuje někde tady. Jsem mimozemšťan planety. A víš, že mě to nepřekvapuje, člověče. My tady máme mimozemšťanou plnou obec. Mimozemská entita umí parazitovat na člověku, umí se do nás převtělit. A myslí si, že tak se mezi nás dostane, ale to už dávno není pravda. U nás na planetě rozmnožování velice bolí a většina z našeho druhu při něm umírá. Ježišmarja, opravdu? U nás ne. Słuchajte, my jsme se museli vážně příšerně ožrat. Tečka. Jsme udělali, co jsme mohli, ne? No já si myslím, že jsme pro něj zase tolik nikdo neudělali. Pardon, co by jako chtěl, my tady nejsme na žádný mimozemský návštěvy zařízený. Máme svých problémů dost. Tam venku je mimozemšťan. Toho zeleného mužika. Rád doprovodí do toho vesmírného talíře. No. Ať se odsaď pakuje. Mohli jsme si dávno krásně vychovávat nějaký miminko. Jdu do práce. Not take this anymore. Saying everything I've said before. All these words, they make no sense. I find bliss in ignorance. Less I hear, the less you say. You'll find that out anyway. Just like before. Everything you say to me takes me one step closer to the edge, and I'm about to break. I need a little room to break, 'cause I'm one step closer to the edge. I'm about to break. I find the answers aren't so clear. Wish
I could find a way to disappear. All these thoughts, they make no sense. I found bliss in ignorance. Nothing seems to go away over and over again. Just like before. Everything you say to me says me one step closer to the edge, and I'm about to break. I need a little room to break, 'cause I'm one step closer to the edge. I'm about to break. Everything you say to me says me one step closer to the edge, and I'm about to break. I need a little room to break, 'cause I'm one step closer to the edge, and I'm about to break. Shut up when I'm talking to you. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up when I'm talking to you. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. I'm about to write everything you say to me. Says me one step closer to the edge, and I'm about to break. I need a little room to break, 'cause I'm one step closer to the edge. I'm about to break. Věnujte mi chvilku pozornost.